Takže budeme vyrábět tenhle přívěšek na klíče. Potřebujeme 2 drátky z kubidů, potřebujeme lepenky a potřebujeme nůžky. Nejdřív si přepůlíme jeden drátek, aby nám tady vzniklo očko, a druhým drátkem kolem toho očka uděláme uzlík. Tak, jeden obyčejný uzlík a pořádně utáhneme. Takže teď máme tady očko. Tady máme 4 konce. Teď si vezmeme jeden modrý konec a jeden růžový konec. Dáme si to na stůl. Vezmeme si lepenku a přilepíme to očko ke stolu. Teď si vezmeme druhou lepenku. Vybereme si tady jeden modrý a jeden růžový konec. A dole to opět přilepíme lepenkou, aby nám to dobře drželo. Tak, pořádně si to přichyťte, ať vám to nelítá. Tak. A teď to nejdůležitější, jak budeme motat. Vždycky budeme si pamatovat, kterou barvu budeme dávat do spodu. Já si vezmu teď růžovou a dám ji do spodu. Takovýmhle způsobem. Dám ji pod ty 2 šlahouny do spodu. Vezmu si modrou a tu dám stejným způsobem, ale takhle přes ty šlahouny. Jo, takže růžová jde pod šlahounama, pod drátkama a modrá jde nad drátkama. A teď tu růžovou protáhnu spodem do toho oka, který tady máme z toho modrého drátku. A modrou protáhnu zase ze zhora do toho oka, který nám tam vznikl z té růžový. Tak jak to takhle mám, tak už to jenom utáhnu. Tak když se nám to tady trošku odlepuje, tak to zase přilípneme. Tak. A stejně jdeme obráceně. Ale vždycky si pamatujeme, že ta růžová, ta stejná barva jde vždycky dolem. Takže dáme dolů růžovou, nahoru modrou, modrou prostrčíme dolů do růžové a růžovou prostrčíme nahoru do modré. Tak a utáhneme. Tak. A takhle pořád do kolečka. Takže růžovou do spodu, pod oba ty drátky, modrou nad oba ty drátky, modrou jdeme do oka, do růžového oka horem a růžovou jdeme spodem nahoru do modrého oka. Tak a uděláme uzel. A znova růžovou pod oba drátky, modrou nad oba drátky, modrou vyjedeme do růžového oka dolů a růžovou do modrého oka nahoru. Tak a zase to utáhneme. A takhle vlastně pojedeme až úplně dolů. Tak ještě jednou růžovou ze spoda, modrou přes drátky horem, modrou strčíme do růžového oka ze zhora dolů a růžovou do modrého oka ze spoda nahoru. Vznikne nám tam uzlík a ten utáhneme. A znova. Růžová spodem, pod oba drátky,
vždycky ta růžová jde spodem a modrá jde nahoru. Když by se nám to tady, občas se nám to odlepí, tak to tam přilípneme. Modrou horem a modrou dáme do růžového oka a růžovou do modrého oka ze spoda. A utáhneme. Tak. A znovu. Růžová jde spodem, modrá horem, modrou dáme do růžového oka ze zhora a růžovou do modrého oka ze zdola a utáhneme.